Strana 48, cvičení 5. Přečteme si zadání, vypočítejte. Hmm, procvičíme si písemné dělení, takže jdeme na to. Tak, co zatrhnu? Nej, musím si nejdříve zatrhnout číslo dělence, které je rovno nebo větší než dělitel. Tak, to je devítka. Devět děleno osmi, rovná se jedna, jednou krát 8 rovná se osm. A kolik chybí do 9. Jedna pěkně se píšu pod a se píšu vedle další číslo sdělence. Teď máme 12. 12 děleno 8. To je tak 1. Tak. 1 krát, 8. 8. A kolik chybí do 12? 4. Tak. Pěkně do sloupečku. Jak to nebude ve sloupečku? Nebude to dobře. Sepisuji sedmičku. 47 děleno 8. Nejbližší nížší násobek 8. 40. Takže to je 5 krát. 5 x 8, 40, jdu zezadu a do 47, 7, zbytek 7 musí být vždycky menší, menší než dělitel, jinak to značí chybu. Se píšeme trojku, 73, takže to je, to je 72 nejbližší nižší násobek, takže 9, 9 x 7, 9 x 8, 72 a kolik chybí do 73 a 1. Takže výsledek 1159, 1 zbytek. Já to nechám tady. No a teďka si na chvíli přerušte video a něco vypočítejte. Za chvíli vám ukážu řešení. Zapnuli jste si video? Jdete kontrolovat? Tak fajn, tak si ještě jeden příklad na dělení vypočítáme. 8 děleno 9. No, tak to je menší, takže já si musím dát další číslo a teď už budu násobit nebo dělit. 83 děleno 9, 81, takže 9. 9x9, 9, 81 a 2 do 83. 21, to je 2 děleno 9. 2 x 9, 18 a do tři, 21 chybí 3. Se píšu 5, 35 děleno 9. Mhm. Takže to je, to jsou 3. 3 x 9, 27 a do 35, 8. Zbytek. No, tak. Vyšlo vám to taky tak? Zkontrolujeme si to. 1159 zbytek 1 máme. 923 zbytek 8 máme a tohle to si zkontrolujte vy. Bezvadný. Tak, to jsme si zopakovali písemné dělení a písemné násobení. No tohle to pamětně teda dělat nebudu. To teda ne. Takže pod sebe 246 krát a teďka pozor. 23. 23. Pěkně. A potrhneme. Začneme od jednotek a násobíme vždy nahoru. 3 x 6, 18, osmičku napíšeme, jedničku přičteme později, 3 x 4, 12 a ta jednička 13, trojku napíšu, jedničku mám na, poz, na potom, 3 x 2, 6 a 1, 7, takže to jsem násobil, to jsem násobil jednotkama, teďka má budu sepisovat pěkně, od těch desítek. 2 6, 12, dvojku napíšu, jedničku nechám, 2 4, 8 a 1, 9, 2 x 2, 4, tak a teď potrhneme a teď, ty, teď to sečteme ze spoda, takže 8, 5, 16 a jedničku sem. Tak, mě 5658. Tak a teď další příklad si zkuste sami. Máte přerušené video? Vypnout. Tak, teď je to vypočítáno. Tak jdeme na to. Tady to máme. A vám to vyšlo? 9072. Výborně. Tak, dobrý. Tady další dva příklady na násobení. Takže ještě jeden si uděláme spolu. 398 x 21. A já už budu

15 a 1, 10, 13 a 1, 8. 8358. Na to další příklad nechám na vás. Takže zase přerušit video. Ne, že vám to zase vypočítám. Tak, a teď se podíváme na výsledky. Já to mám dobře. A teď vy. 7055. Fajn. Tak, a poslední dvojice. Jo, jednou násobit, jednou dělit. Takže si přerušte video, vypočítejte oba dva příklady a potom si pusťte znovu video a já vám ukážu řešení. Tak, kontrola, kontrola. 8592 násobení, perfektní máte. 1171, zbytek 1, taky máte. Tak, jestli jste se dostali až sem a máte všechno správně, tak já si myslím, že umíte písemně násobit a písemně dělit.